VR oder. Kamo, tak se tohle je sviňárna, souhlasím, přestal jsem, viděl jsi? Zelený, to jsem já, červený. Jsi žlutý, vole. Já jsem žlutý, díky. Čego! Vítám vás u dalšího Tip Sport versus Battle, kde se dneska utkám s tím největším frajerem, s tím největším borcem, s libereckým králem, s Kubou Děkanem. Jej! Čau, Míšo. Čego, brácho. Proti mě Míša Holan a my jsme se vsadili. Čekají nás dvě hry. Pokud bude stav nerozhodně, bude třetí hra rozhodovat. První hra bude FIFA 2023, druhá hra bude, ještě se rozhodneme, jestli Mortal Kombat nebo UFC. Ano, ano. ale hlavně o co jde? Lidi, jde o sázku. Prohranej hráč musí pěšky na Petřín. A jelikož Mišák je prostě Pražák. Sparta Praha, a fandí Spartě Praha, já jsem Liberčák, fandím Liberci. Tak když prohraje Mišák, což je pravděpodobný, tak Mišák bude muset jít pěšky na Petřín ve vlajce Slovanu Liberec a bude to muset natočit na své storíčko a na konci ještě se bude muset naučit aspoň úryvek liberecký fotbalový hymny. A to samý čeká mě, což je teda méně pravděpodobnější, ale může se to stát. Přece jenom ovladač je ovladač a uvidíme. Já doufám, že se ti smykne ruka. A že Messi dá další 6 gólů, tyjo, v jeho kariéře. Nebuď najímný, prosím. Nebudu. Jdem na to. Já jsem ready. Já taky. Get ready. Tak jdem na to. Brácho. Arsenal v černých dresech, dámy a pánové. Jo? Good luck. To je ten tým, který vyhraje. Ty počkej, my jsme nedali ten nejrychlejší den, že jo? Ty král, já už mám nervy, kámo. Hej, jsi jsem tě podcenil, kámo. Ne, to jsi mě úplně podcenil, kámo. Teda nepodcenil vůbec, já jsem hroznej právě, vůbec jsem to dlouho nehrál offside, vidívej. A je to pek. Pojď. Gabriel Martinelli, brazilská střela mladoučka. Na zadní, pojď. Dobře. Kámo. Takhle to bude celou dobu, že jo? Co to bylo? To bylo super. Ne. Tak kluci, teď už pojďme hrát, jo? Tak jedem. Klasika. Prostě Barca. Hrajete nějaký trojuhelník jako Barcelona? AC Milan. Klasika. Prostě Barca z PSG. Přesně. Víš co, já hraju vždycky s Messim, takže prostě Barca. Dobře. Co je? Offside, já ho viděl. Brácho, ale mrzí mě to, ale vlastně vůbec. Já jinak bych to samozřejmě vzal, já viděl ten offside, vej. Jak dlouho jsi to nehrál, kámo? Já dlouho. Nebudu kecat, teď jsem to hrál na Malohorce v létě, ale jenom jeden večer po třeba pár letech. Offside. Ne, kámo, že? Může být prostej, nemůžu být moc. No, tak to je super. Na 1-1, brácho! Protože se nesoustředí, kámo. A nebudu, tak dál, brácho. Nebudu s tou dál pističky, když budeš dál kolik, kámo. Hele, Gabriel Jesus. To smrdí. Pojď, klika. Ježišmarja, tak. Tak teď si takhle máš chleba, takhle máš máslo, takže si je namažeš. To bylo moc pěkný. Díky moc. To jsem byl já, ale. Pojď. Neymare, tebe jsem nasadil, měl si sedět, ty zr... Tak pojď. Mbappé! Ne. Saliba. A znovu Mbappé! A je tam, a pojď. Ty vole, kámo, to jsi sebral z čáry, vole. Podívej. To je ty vole, gol! Co
to je? Ne, je to vedle, ale to vypadalo jako gól. Kamo, ale co to je za haluze tohleto, ty vole? Kamo, podívej. To byl Neymar, ne, vole, ze 16 Neymar hlavu, určitě. Už, a když ten nemá, v životě Neymar nemůže mít v hlavě takovouhle sílu, ne? Já to všechny vidím, ano, i tohle. Ne, toho jsem neviděl. Offside, ne, kecáš. Máš takový štěstí. Počkej, pak to byl offside. Jo, vole. Ty jo, já ne. Dobře. No, já hotovo, kámo, to už smrdělo, no. To jako 3-1 už by mě bolelo. Takhle 2-1, to je v klidu. To dáme na 2-2. Neymar, dobré, ještě to tam dal. Jo, že jo, veď, já ho se vystřídal. No. A Mesiáš, pojď, úplně ti tam jde. Ve čtení hry, tomu se říká číst hru, víš? Jako pěkně jsi to udělal, no, jak myslíš tohle, veď, jak jsem... Jaro je tu lidi šílí. Šílí. No pojďte, kluci, už, ale fakt, je to nuda. Zbytečně. To je ono, pojď mu. No. Pojď, Mbappé, pojď a pal! Dva, brácho, to je nádhera. Na, nazdar. Nazdar. A začni něco dělat, ale trošku mi tady reagujte, ty vole. Proč já to hraju tím vzduchem, já jsem úplně nemocný, kámo. Dej mu to tam. Ne! No! Gabriel Jesus, Brazil! Co je? Offside! Ty vole, Verratti. Ano, ano, a pojď Mbappému, hned Mbappému, to je ono, Mbappému! A pojď a Mbappému, ne, a dej ho tam sám, kurva, yes! To není možný! Yes! A já jdu na Gero! Nebudu tam s tebou, vole! Asi jsi se mnou! Nechci! Jo, díky! Kamo, nechci, ale! Ježišmarja, to bylo tak skvěle zahraný. No, úžasný. Bráško, ty střídáš. Na Messi ho, hej, na Messi ho. Ty vole, mě bolí asi kýla, nebo co to je, ty vole, ale to je fakt krutý. Co ty tam začínáš, vole, ty vole. No teď jsem to zesl***, proč tě poslouchám, jsem úplně d***l, sfouluju, haj. Yes! Ten. Pojď mu to tam, hadi, pojď, dobře. Dej to za sebe. Dobře. No. Ne. Ne. Ježiš, to bylo krásný. To bylo krásný, to mu si říká. Česká ulička, dámy a pánové. Já chci odvetu. já jsem to taky, když jsem prohrával. Že jo, viď? Offside. No mé, ty vole, no prostě ono, kluci, padla vám psychika po tom gólu, to je strašný, zapněte. Ne. To už je trošku debakl. Tě aspoň jeden do šatny takhle pěkně. No, pojď Mbappé, ale on mi ho nechal. Puc! Aspoň to skone. Děkuju, brácho. 4-6. Nechal, to udělal. Ale je to srdcař. Je to srdcař. Je to tam. Já na to nemám co říct, no, protože jsem prohrál, ale... V jednu chvíli jsem měl hodně nahráno, jako, kámo, že jo, jako, že jo, beze srandy. Já jsem to viděl, to už. Beze srandy, já jsem si myslel, že to mám jako pod kontrolou. No, jasně, no. Ale pak prostě ten gól na těch cílech. Já jsem pak vypad, ty vole, víš, úplně ten jeden gól, úplně, díky. Jdeme na to? Jo, to už jedem, jasná věc. Uvažovat tam. Kamo, ale já ne... Ne! Nazdár! Co je? Co to bylo? Ne, počkej, on už si to zapamatoval. To nechyť ho! Chyť ho! Dělej, zabij ho! Ne! Zabij ho to! Ne, mě to máš, že zabij ho! To ještě blízko! Ne! Ty vole, Ončo! Fatality. Počkej, ale ještě žiju, že jo? No, už jsi mrtvej, vole, už si dodělávám. Opravdu, tam má ještě kousek. Ne, nemá. Yes, kolik je kol? Ne, kola, vole, jedno mysle. No, to je ono. Ježiš, já to odrazil. Jak to? Nevím, jsem držel něco.
Kamo, tak se... Tohle je sviňárna, souhlasím, přestal jsem, viděl jsi? Já chci v Ormsi! Pojď! Yes! Finisher! Zabiju tě! Pojď, pomaj, pojď, ne, tak to je ono. Finish him! Puc. Bráko! Co na mě spadá UFCčko? Není to skvělý. Mě spadá UFCčko, bolo. Mačetu, vyndej, puc do hlavy, zraž mu to tam, to je ono, puc. A teď ho prostě pohřbi, vole. A já tohle nikdy neuměl, prostě to je nefér, vole. To jsem já? Nebo ty? Jo, to seš ty, ten rozsekanej. Já jsem tenhle ten... díky, brácho. Počkej, nebo jsem prohrál. No to bylo můj... To bylo moje kombo, vole! Ty vole, to bylo tvoje kombo, vole, aha! No a to teď... No tak, kámo, já jsem položil ovladač. Tak, kámo, ty položíš ovladač, vole, na moje kombo. A já prohraju? To teď nesmím prostrat. To je kdo tady ten, co dostal? Jo, ty. Dobrý. And now. Mě to nebolo. Finishem. Tak tady budem podporovat takovýhle hry. Agresivní hry. Takže lidičky, teď už si tolik nevěřím. Ano, teď je to opravdu o náhodě. Teď je to o náhodě, přesně tak. Teď už může vyhrát úplně každý, ale Forms. My jdeme na to. Počkat, já začínám, nebo ty začínáš? To se ukáže, že jo? Zelený, to jsem já. Červený. Jsi žlutej, vole. Já jsem žlutej, díky. Čiže, takže to jsem já. Děkuju, díky moc. Kamo, tak proč mu to řek? Jo, takhle. No počkej, to si taky můžeš vzít tohle. To seš ty nebo já? Já jsem zelený, takže... Ne! A počkej, a tomu nevzalo ani troš... Jo, vzalo. Vzalo. Dobrý, kámo. Ježiš. Kámo, kudy kam? Do tej tý plechovky zelený. Ne! Jak to, že mu to nic nevzalo? Vzalo. Tam nedostředěj náhodou. Ale to je on, čo bylo. Jo, počkej. Ježiši, já měl utíkat. Jo, jo, ty si děláš si můžeš vzít tohleto. Jak ho zabiju? neradit. Kobuda, kámo, kobuda. Co dělá? Ježiš, to mám radost. To je ale píč. Takže padák. Padám dolů, padám, nevím kam. Ježiš, to je nádhera. A to máš nekonečně od dlouho opadák. Měl bys prostě odkrágovat, jo? Nejmoc. Zdrhej, vole! Zdrhej do já nic, kámo! Já nic! To si děláš. Já si dávám kamču, člověk si dávám kamču! Kámo. Já si myslím, že jsi to ty, ne? Kámo, proč to nic nedělá? No, to je dobrý. Já jsem tady, tak tohle je jednoduchý. No a jemu se to objeví, když tam jsou ty moje, no. Co je? Co jsem to udělal? To moc dobře. Já se nedostanu nahoru. Jo, dobře. Já se nějak... To je skvělý. Já si... Cí, jak můžu vylíst, ty p***a? Kamo, jak z toho můžu vylíst? Yes, už to začínám chápat. Kamo, já v tom tanku ani nechtěl být. Já... To že jo, tohle... Jo, to můžeš i takhle. Mhm. No p***a. Já bych řekl, že jsem tě sundal. To bylo skvělý. Já, díky. Tohle jsi měl ty teďka? Jo, to je ono.
Já si to nepamatuju. To není ono, vole. Asi ne, možná, nevím. Ještě 68 vteřin, to jsem měl, no. To není vůbec fér. Má zdar, pít. Je hodně času, ne? Ještě 50 vteřin. Má zdar, vole. Čau, páči. Jovej. Nahoru. Co je? Yes! A nezabil ho, že ne? No, dojebal jsem se trošku. 30 dobrých, no. Dobrých 30, hele. Myslím, děkuju, že jsem hodně postoupil ve hře. No, tak to je konečná, vole. No. Čau, kámo. Ne, to není fér. Teď to nehodnej. Sorry, kámo, ale to bylo super. Jo, odebej se. Buď férový a odebej se jednou. Jo, budu. Musím přemýšlet. No, to tě hodně zachrání. Rychle pryč, vole. To tě hodně zachrání, no. Jo, ono, že to fakt nic neudělal. Tak to je dělo, kámo. To je skvělá hra teda. Kde jsem? Kámo, tak super, no. Tak super, že mám... Jsi ve voze. Zase. A šup a do moříčka. To bolí. Otoč se, otoč se! Počkej, to není vůbec dobrý tohle. A on už to nedělá, jo, po druhý. Jenom jednou, jo. Dík. Není zač. Papa. Yeah. Tam je hrobeček. Co to znamená? Znamená, vole, že mi zbyl tady jediný tankista, vole. Oh, ne, kámo, mě to je líto, promiň. Já nemám kam utíct. Eh? Jo, super, ona, jo? To vypadá dobře, vole. A co, jsi mrtvej, ne? Hele. Yes? Super. Tak jo, hele, takže no, brácho. Konečná čest. Podívej, co udělám, hele, tomuhle se říká s Bohem. Skákej, vole, do prdele, žiješ, musíš jít dál. On furt žije, ten můj. Ten tvůj poliká granát. Pochopil jsem, že jsem vyhrál. Vyhrál jsem. Já vyhrál. Já jsem vyhrál. Bráško z parťanského, vole, šálu dres. To je, tyjo, to tak, sorry. Tak kamarádi, přátelé, my moc děkujeme tady celému týmu za tenhle ten nádherný zážitek. Věřím, že Kubíčkovi dám na prdel i ve FIFA, protože to je jasný. No a já už předám slovo tady, jak se říká, poraženýmu. Já taky děkuju, bylo to moc hezký, bylo mi ctí prohrát s Míšou, protože to je skvělý kluk, skvělý člověk. A vám děkujeme za to, jestli jste to dokoukali až sem do konce. A jak už je tak zvykem na konci videa poděkovat a zároveň vás pozvat i samozřejmě na další díly, který můžete ovlivnit i vy tím, že napíšete pod video do komentářů, koho byste tady místo nás třeba. Asi to nebude tak hezký, to nebude tak vtipný, ale určitě tady budou další super lidi a můžete to ovlivnit vy. Takže napište, koho byste tady chtěli a my ještě jednou moc krát děkujeme. Tip Sport versus Battle byl fantastická zkušenost. Nádherný. A teď už zůru na Petřín. Ej! Kamarádi, vyšlápli jsme nahoru na Petřín a pro všechny fanoušky Sparty, Sparta Praha olé, tady mám mistra, fanouška, největšího fanouška libereckého klubu. FC Liberec, který teď zapije, ne v O2 aréně, ale tady přímo pod nádhernou, krásnou věží spartianskou hymnu. Bratře, je to tvoje. To nedám, ty to dáš, brácho. Pojď, pojď. Je to sázka. S. Na srdci S, má rudý dres, je věčná, železná, Sparta Praha, ACS.
klub, co hrdost znamená. Sparta, Sparta, Sparta! Dobrý, Sparta Praha, ole! Díky, brácho, ty jsi král.